prosím, ať to jo! Jo, jde to! Konečně. No, když jsem tohle zkoušela, tak ještě takže jednou předtím, mě to stavba, musel jsem dokonce počítač. To se seklo, potom vlastně, když si dáte do Game House Connection to do Game Server, nebo to od Game House, tak si tam seklo. Jo, ty, tam se spadlo seklo, co to bude asi trvat, než se tohle načne. Někde se, já mám pánové, po té straně se to vypne. Když tak to napne, já budu si zkontrolovat, ale když to, ono to jo, toho trvá, než se mi zapne počítač, a než se to začne. 10 minut, protože máme do peněz. Dobrý, už to má aspoň cíl. A když to máme na tam, co se má jakože... Jedu už. Nic nevidím. Jo, a bude se to sekat, jak stejně to něco dělám, ale tohle je první video, takže... Jo, jde to sekat? Ne, ty se v tom dopojedu Fortnite, tak to se zdá, ještě, že do Fortnite se jede trajektor. Já si nemám stát totiž tady, takže když dělám Orlando, takže to nemůžu natáčet. Asi natáčíš, že? Pokud se nenatáčí, je to jedno. Já to nebudu kontrolovat, protože pak jsem to netrestná. Já si vím, že tady všechno se skřízí, ale dá víc FPS, to asi spíš to. Teďka mi tam mám, že jsem stihl jako nějaký rozumný type. Aby to nejelo do Jiralahy modu. Já nehodnu, když se nebudu nic postavit. To seká. A nejde ani na Minecraft. No vidíte? Vidíte, to ani nejde. To prostě je... to je hrozný. Sleduju Google všechno. S tím něco dělám. Co já s tím? Jinak mám v plánu si koupit Freeze, tak se na něj šetřím. Mám úplně nejvíc Starka, že to světí, mám 94 Starka. To se na něj našetřím. Úplně to... Ale mě to jako... Ale se to neseká. Protože to nenatáčí. Jo, tak to natáčí. Ale nesekalo se to, viděli jste to, se to nesekalo. Aha, to video. Mám nevíčení. To stále. Až se to dozví Ellen Wolfrieden, že už se konečně něco udělala s tím natáčím, jako že se byla úplně nadšená. A já jsem neříkala, že se mi to seká, ale to jsem to nevěděla. Já bych to taky ček. Nádherně, tak ne, četové, to má ještě jinou než máme. No, ten trojku taky hrozný. No to seká, to je hrozný. Já to zmínila, že jsem nebyla. Pojďme. Ne, až budu ještě... Až máme ve Fortnite a přihlásíme se na šám. Teď mám na místu něco udělá, protože já to mám přihlásené. To jsem já. Ježiš, vidíte to? Ne, to se krásně. Oj. Já se nebudu koukat. To nejde. Teď si to úplně se kevě otevře, ale to může být úst. Pokud se to otevře, no. To se otevře. Ale, ještě nevím. Já jsem ale halo, ani neotevře. Hej, tak to je cool, a teď říkám se tím, že se s tím nevěděl. Cože? Hej, co? A teď jde druhý. Ne, to spadne. Takže dva trajekty, ale já si do Fortnite, který jsou. To je...
Ale tak to na to pak, když se to seká, protože jako já se bojím, kam to jede. Kam to jede? Nic, zase fakt to nepojedem, protože jako z takového se počkej, jestli to jde Jarlahimu. Fakt i Jarlahim, no nevím. Ale radši nastoupím, že já chci fakt něco skládat, že se stane. Dobře, mám tu 2 trajekty na jedno. Jo. OK. To je hnusný market. Teď schválně kam jedno. Pokud to bude pomalu, tak to bude Jarlahim. Pokud to je rychle, tak to bude Fort Pinta. Jo, to je Jarlahim. Ne? Mohli mít pocit, jako... Což to už tam jsme? Dělajem. A já potřebuji do Fort Pinta, no tak to je super. Ach jo. A to se vypnulo a to není možné. A 2 trajekty na jednou jsem ještě neviděla, teda to mám. No, Jarlahem, to je fakt super. Ty jo. Ale můžeme ještě jednou volant, to je to lepší. Ne, já to vypnu a... Tečka. Zkušit, jestli to se nedá. Ale to cool, no. No, nedá se to. Ty jo. Tam to tak daleko, když tam nebyl. Teď se to otevře, tak. Myslím, že to vůbec nebylo. Seká se mi taky. Já jsem byl seká ještě víc. Takže tím prošel. Hele, já vlastně ani nevystoupím. A teď jde druhý. No tak nic, já to musím vypnout. No teď se to... Halo? Já se tady uvězněná na lodi. Dobře jo. Enter. Tak to se fakt nedá. Čau.